Ahoj, zdravíme vás ze ZOO Praha, tady se mnou je naše lachtaní samička Roňa, ahoj. Výborně, jsi slušně vychovaná, tak zamáváme všem. Výborně. Kdo koukáte na naše videa pravidelně, tak víte, že lachtany neučíme jenom mávat, anebo se stydět. Výborně. Ale základem naší práce s lachtany je veterinární prohlídka. A nedílnou součástí veterinární prohlídky je i kontrola zubů u lachtanů. Lachtani mají černé zuby, není to tím, že by je měli zkažené, ale je to jejich pigmentové zbarvení. To, že má lachtan černé, není, že by je měl hned odmala, ale když se narodí, má je takové béžové a postupně jak stárne, tak mu ty zuby tmavnou až do úplně černé barvy. Občas mohou mít lachtani zubní kámen, a tak jsme je naučili, že si zuby nechají vyčistit kartáčkem pro psy. A tím vyčištěním my odstraníme zubní kámen a předcházíme problémům se zánětem dásní, anebo s tím, že by jim zuby vypadávaly. Přijďte se na nás podívat vždy každý den ve 13.30 v expozici lachtanů jihoafrických s výjimkou pátku, protože to se nám čistí bazén.